O víkendu došlo v České Třebové k tragické události. Na kolejích přišel o život mladý muž. U poškozeného plotu kolem železniční trati od ulice Táborská jsme u zábradlí našli tělo 20-letého muže, který nejevil známky života. Na místo přivolaný lékař konstatoval smrtelná zranění neslučitelná se životem. Okolnosti neštěstí policisté prověřují.